Ahoj všichni, tohle video bych rád začal příběhem, který jste určitě všichni slyšeli. Příběh se odehrává v roce 1945. Nazistické Německo kapitulovalo a Amerika se momentálně teď potřebuje vyrovnat s japonskou armádou, která je velena jejich císařem. Nevědí však, jakým způsobem můžou porazit Japonce. Japonská armáda se totiž nehodla vzdát a oznámila, že bude bojovat až do posledního. Proto Američané se musí rozhodnout, zda válčit, ztratit miliony svých vlastních občanů ve válce na dalších pár let, tak též zabít mnoho civilistů při vylodnění, a nebo zhodit dvě atomové bomby na Hirušimu a Nagasaki. Dva strategické cíle. Jedná se o rozhodnutí, během kterého si můžeme vybrat mezi smrtí mnoha stovek tisíců anebo nebo milionu mrtvých a pokračování války. Tehdejší prezident Truman udělal to správné a drsné rozhodnutí. Rozhodl se shodit atomovou bombu. Rozhodl se, že nebude ve válce pokračovat a po schození atomové bomby císař Japonska oznámil kapitulaci a přistoupil na to, aby jejich armáda nepokračovala ve válce. Harry Truman, tehdejší americký prezident, je považován za válečného hrdinu. Tento příběh je primární interpretace toho, co se stalo, když se Amerika rozhodla shodit atomovou bombu. Pojďme si však poslechnout několik předních amerických generálů, kteří tvrdí trošku jinou interpretaci historie. William D. Leahy, nejvýš postavený vojenský služebník během druhé světové války a náčelník štábu prezidenta Roosevelta a Trumena, se po pokončení války přiznal, že It was in my opinion that the use of this barbaric weapon at Hiroshima and Nagasaki was no of no material assistance in our war against Japan The Japanese were already defeated and ready to surrender because of the effective sea blockade and the successful bombing with conventional weapons. Admiral Chester W Nimitz, who was the of the Pacific Fleet that was fighting the Japanese, said that on Japanese had already in fact sued for the peace because the atomic age was announced to the world with the destruction of Hiroshima and before the Russian entry into the war. The atomic weapon played no decisive part from a purely military standpoint in the defeat of Japan. Takže, jak je možné, že se jedná o svědectví dvou předních generálů, kteří tvrdí, že atomová válka ničemu nepomohla, že Japonci se chtěli vzdát ještě předtím, a potom to, co slyšíme běžně, že atomové zbraně opravdu pomohly? Kde přesně je vlastně historická pravda? Pojďme se nespoléhat pouze na svědectví generálu, ale přičí si něco ohledně válečných studií. V roce 1944 prezident Roosevelt požádal Henryho Stimsona, aby sepsal vojenskou studii na téma efektivity amerického bombardování během války. Tento dokument byl veřejnosti odhalen až v roce 1946 a je tam napsané, že... In all probability, prior to 1. november 1945, Japan would have surrendered even if the atomic bombs had not been dropped even if Russia had not entered the war, and even if no invasion had been planned contemplated. Takže čistě z názoru mnoha expertů, ale taktéž i vědeckého výzkumu, který organizovala Amerika v té době, jak je tedy možné, že atomová zbraň ničemu nepomohla? Odpověď na tuhle otázku by vám nejlépe dokázalo říct Arthur Harris, taktéž přezdívaný jako Bomber Harris a nebo The Butcher který byl velitelem britské bombardovací jednotky od roku 1942. Jeho prací bylo vytvoření strategického programu bombardování německých měst. Nejznámějších bych bylo bombardování Drážďan, za který byl později odsouzen mezi lidmi a však nikdy neschledán jako váleční zločinec. Do roku 1944 Harris byl zastáncem bombardování civilních infrastruktur za účelem zastrašování obyčejných lidí a vojenských velitelů. Nejzajímavější je však to, že po ukončení války Harris změnil svůj názor ohledně tohoto tématu. V jeho knize z roku 1947 The Bomber Offensive píše Harris. When we had destroyed almost all the larger industrial cities in Germany, the civil population remained apathetic, while the Gestapo saw to it that they were docile. Moral bombing was comparatively ineffective against so well-organized a police state as Germany. In other words, there was nothing that unarmed Germans could do about it, while Gestapo standing by with obedience part of their very nature, and with a concentration camp round the corner. Bomberjares al Sam, Vícero amerických a britských generálů informovala Harry Trumena, že schození atomovek nemá dopad na autoritářský režim. A ono to samozřejmě intuitivně dává poměrně velký smysl. Bylo zřejmé, že Japonsku a Německu, které byly v té době fašistická impéria, byly zájmy a životy obyčejných lidí ukradené. Během bombardování japonských přístavních měst v roce 1943 umřeli stovky tisíc japonských civilistů, podobná čísla jako v Hiroshimě a Nagasaki mimochodem. Avšak císařství neustoupilo i kdyby v té době nebyly pochybnosti o tom, zda Japonsko kapituluje a nebo ne, tak se vědělo, že schazování atomovek nepomůže změnit perspektivy japonského režimu. Právě tito generálové informovali Trumena ohledně toho, že schazování bomb na civilní obyvatele v Hiroshima a Nagasaki nebude mít dopad, který se ho si žádají. Takže pojďme se schrnout, co zatím víme. Víme, že přední generálové informovali o tom, že to byla chyba víme, že lidé, kteří potom psali o to memoáry a knihy, tvrdili, že to byla chyba a litují rozhodnutí, které udělali. Přední vědecké studie z té době ukazovaly, že atomová zbraň neměla dopad a samozřejmě to dává smysl, pokud se bavíme o tom, jakým způsobem na to reaguje diktátorský režim. V tuto chvíli zůstává pouze jeden silný důkaz nebo jeden silný argument, který někdo může vytáhnout na obhajobu toho, proč byla schazeny atomové zbraně. Několik dní po schazení atomovek, konkrétně 17.08.1945, se japonský císař rozhodl oznámit kapitulaci a během své řeči prohlásil známou větu. The enemy has for the first time used cruel bombs. Proponenti Atomovek neustále citují tento výrok jako důkaz toho, že by shazování těchto bomb by nedošlo ke kapitulaci. Tento argument však neplatí z mnoha důvodů. Za prvé, po jednání na Jaltě prezident Roosevelt se domluvil se Stalinem, že ten poruší jejich pakt ohledně neutrality s Japonskem a brzy zahájí invazi Madžuska. 17.07. napsal Truman do svého denníku, že po okupaci se japonský císař vzdá. V té době bylo zřejmé, že alternativou k atomovým zbraním není americká invaze Japonska, ale ruská invaze. Takže se nejednalo pouze o názory generálů, i prezident, který schodil atomovku, věděl, že Japonsko se plánuje vzdát poté, co Rusové zaútočí na Manžusko. Za druhé, 18.07. se odehrají dvě důležité události. Trumanovi je oznámen výsledek testování jaderné zbraně. Truman píše do deníku, že atomovky udělají Stalinovou invazi zbytečnou. Druhá věc, která se stala ten den, je ještě důležitější, Stalin oznámil, že dostal a request from Japan to mediate for them the Allies to end the war. Trumena vyděsilo, že Japonsko chce přítomnost SSSR během jednání o míru. Proto se rozhodl porušit smlouvu mezi Stalinem a Rooseveltem a schodit atomovky na místo čekání, než Stalin bude okupovat Manžusko. Trumenovi nešlo o to, aby nemohl nasadit svoje vlastní vojáky a zachránit tím svět. Jemu šlo o to, aby Stalin nemohl nasadit svoje vojáky, aby Stalin neměl moc při vyjednávání s Japonskem a právě tu moc a tu válku chtěl ukončit on sám pomocí atomových zbraní. Za třetí, není pravda, že Japonsko se vzdálo až poté, co byly schozeny atomové zbraně. Oni se vzdali po nich, ale ne kvůli nim. Po vybombardování Nagasaki se vedení japonské vlády neschodlo na kapitulaci. Den poté kapitulace přišla až ve chvíli, kdy Američané už stoupili Japoncům a slíbili nepopravovat japonského císaře Hirohito a zachování systému císařství. To byl moment, kdy Hirohito dokázal přesvědčit radikální křídlo japonské vlády, aby se vzdali a nebojovali až do konca. Nebyla to dip atomovka, byla to diplomacie, která zastavila Japonsko. Jediný důvod, proč císař Hirohito oznámil, že kapituloval kvůli atomovkám, bylo, aby po nadcházející změně režimu v Japonsku nebyl popraven vlastními občany za to, že mu na nich nijak nezáleželo. Takže prvotní argument, který jsme slyšeli na začátku, již neplatí. Byl vyvrácen. Proponenti jaderných zbraní občas přináší další argument, který vůbec nesouvisí s japonskými a civilními obětmi. Říkají, že bylo důležité v té době zastrašit. Rusko, zastrašit Stalina a ukázat, že i američané mají moc, američané mají jaderné zbraně, které v té době nikdo neměl a tímto způsobem zamezit tomu, aby Stalin na začátku studené války dominoval. Problém s tímto argumentem je, že je poměrně nekorektní a historicky mimo kontext. Za prvé, tato atomovka se dala použít ne na civilních obětech. Pokud vám šlo o to, aby Stalin neměl dominaci po druhé světové válce, protože jste se bali, že začne studená válka, tak jste mohli schodit atomovky někam do Sibiře a ukázat mu, hele, právě jsme zničili několik kilometrů čtverečních, budete tam mít radiaci do konce života, ale umřelo maximálně 50 domorodců v té oblasti. Proč? Kvůli psychologickým dopadům tomu, že ukážete zbytku světa, že vy, Amerika, jste ty nejsilnější, schodit atomovky na území dvou nevinných měst a zabít tím obrovské množství lidí. Ten argument nedává smysl. Atomovka a jejich ukázka pro prostě moci americké se dalo ukázat i jiným způsobem, než zabitím lidí v Hirošemě a Nagasaki. A navíc, ono to ničemu nepomohlo. Stalin dobil Manžusko a měl poměrně velkou moc nad Japonskem. Stalin získal přístup k jaderným zbraním. A potom je docela jasné, že schození těchto atomových zbraní na 200 000 lidí v Japonsku nemělo ten psychologický dopad, který bychom chtěli mít. Takže i kdybychom interpretovali historii podle toho, co jsme věděli v té době, anebo podle toho, co víme dneska, tak ta alternativa shazovat zbraně tam, kde nejsou civilisté, by byla mnohem efektivnější. Pokud vám tohle video změnilo váš názor ohledně atomových zbraní a schazování na Hiroshima a Nagasaki, možná si pokládáte jednu velice důležitou otázku, kterou i já jsem docela dlouho nechápal. Pokud americké vedení vědělo v té době, že atomovky ničemu nepomůžou, a taktéž věděli, že se ta situace dá předejít jiným způsobem, proč stejně schodili atomové zbraně? Na neštěstí na tuto otázku vám nedokážu odpovědět natolik značně jako na ty předchozí. Jde o to, že mnoho historiků má různé interpretace těch událostí a neexistuje jednoznačný spis, který by cokoliv dokazoval. Jediné, co se ví, a potom nechám na vás, jakým způsobem to budete interpretovat, je to, jakým způsobem různí generálové rozhodovali o tom, které města budou vybombardovány. Během schůze vojenské komise 10. 11. května 1945 mezi sebou debatovali Stimson a generál Leslie Groovers ohledně toho, proč nevymbardovat Kyoto. Finální rozhodnutí bylo Čistě na základě toho, že Simpson byl v Kyoto v minulosti a na dovolené, a to město mu přišlo poměrně hezké. Za tento příběh nedokazuje to, s jakou lehkomyslností se tehdejší američtí představitelé rozhodovali o usmrcení stovek tisíc nevinných lidí, tak nevím, co ještě musím dodat k tomu, abych vám změnil názor. Takže ještě jednou, schazování atomovek nebylo výhodné. Narrativy, které jsme se učili, byly poměrně zjednodušené. A kdybyste chtěli vědět víc informací ohledně všeho, co jsem říkal, tak můžete v popisku tohoto videa najít mnoho různých odkazů, ale taktéž i link na jedno video, který mě motivovalo vůbec v první řadě natočit něco podobného. Doufám, že se budete nadále vzdělávat v historii a zajímat se o politologii. Dávejte prosím like a odběr, protože víte co? Tohle video je zdarma pro vás na sledování a já doufám, že to pomůže buď vám, třídním učitelům nebo komukoliv jinému se vzdělat v této oblasti. Díky a mějte se krásně. Ciao!